Hejo, já jsem Šatrán, vítejte zpět u Hearthstoneu, kde se koukáme na metadeky v současné době. Tentokrát máme Jade Golema. Yay! Jo, po poslední epizodě jsem byl nucený uznat, že tady to je taky oficiální balík, který se hraje v tady té metě, a že ho sem taky zahrnuju. Takže se na něj podíváme, jak funguje tady ten balík. Tady ten balík ve většině případů je i rozsekaný agrobalíkama, protože v prvních kolech dělá většinou něco jako rampu, Wild Growth, Jade Blossom, Innervate, a toho teda dostává potom do late gameu, kde teda pomalu a jestli začne rozjíždět Jade Golemy pomocí Jade Idlu, která je tady dvakrát. Tu první většinou teda chcete zahrát proto, abyste si vytvořili toho golema a začali rozjíždět teda ty další golemy. Potom teda z Jade Blossomu, z Jade Spiritu, a já vytáhne jednoho z kapsy a potom Jade Behemoth. Každý teda golem potom se stupňuje a v late gameu teda přichází ta druhá idol, kde teda jí zkombinujete buď s Fendrelem v pátém kole nebo veš, kde tady to můžete zahrát spolu, a on zamíchá teda tři kopie, zároveň teda vytvoří toho golema na pole, a nebo Gadget Zen Auctioner, který s tím teda rovnou lízne kartu, a když jste Jade Idol, tak ji můžete rovnou zahrát, protože máte další dvě kopie v balíku z těch tří kopií, co jste tam před chvílí zamíchali. A ostatní karty teda jsou jenom proto, aby vás udrželi na životě a abyste se dostali k dalším kartám, což je teda Azure Drake, Swipe, Nourish, Ancient of War a Vrat. Z Raven Idolu teda vytahujete, ještě jsem zapomněl, Living Roots, jo. Z Raven Idolu teda vytahujete zrovna to, co potřebujete, je to taková utility karta proti různým oponentům. Pokud máte control matchup, tak si vytáhnete něco těžkého, popřípadě nějakou další Jade kartu. Pokud máte nějaký agro matchup, tak si vytáhnete něco, co vás healuje, nebo něco, co zabíjí pole, ideálně swipeek, jo. Takže většinou přestajte teda berete další kouzla, protože kouzla teda jsou garantovaně lepší od druida než ty minioni. OK, takže tohle by teda byl tady ten balík, tak se půjdeme podívat, jak to s tady tím půjdem. Posledně jsem skončil na ranku 12, protože to je rank 5, OK. Hoď to sem, OK, to je ono. Posledně jsem skončil na ranku 12, protože mě denial Jade Druid, tak to s Jade Druidem určitě dostaneme se minimálně na rank 11. Hurá do toho. Tak jo, pustíme se do toho. Co bych asi chtěl vidět ve otvírací ruce s tím balíkem, tak by byl Wild Growth, popřípadě nějaká karta za jednu manu Living Roots by byly celkem fajn. A potom ta druhá idol bych asi doporučil jenom proti některým klasám. A jenom přemýšlím, proti čemu by mohl být dobrý Vrat, kdyby náhodou to bylo Zoo. By to třeba mohlo zabít nějakýho Flame Impa, takže si to nechám pro jistotu. Při nejhorším si s tím líznu jednu kartu a je to celkem OK. A potom Innervate, jo, to je další dobrá karta v otvírací ruce. A to vypadá jako, že bych mohl přežít docela dlouho. Tak a pokud to bude Reno, jaký je můj plán? Já myslím, že vyhrávám proti Renoi, protože mám lepší late game, takže on by měl tlačit k tomu, abych začal umírat. A to by měl být způsob, jak on vyhraje, což já teda můžu negatovat vratama a třeba to bude OK. To by vytáhnul tady toho frajera. Vypadá to dobře, protože proti teda k němu něco mám. Co si stalo? OK. Yep. Hlavně tady tu druhou potom musím zamíchat zpátky do balíku a nesmím na to zapomenout. Dobrá, já si říznu kartu. OK. Jsi si mohl zamíchat, že jo? Nebo bych si ji mohl nechat. Je taky další možnost. Až mě přijde třeba Fendrel, tak z toho uděláme miniona navíc, nebo až mě přijde Auctioner, tak z toho uděláme kartu navíc. Myslím, že to je zbytečný se teď zhoršovat balík.
okamžiku, kdyby tady to asi bylo, dejme tomu, 6-6 a víc, tak bych to asi zamíchal normálně do balíku. A teď 3-3 z top decku, i za jednou manu, myslím, že to není dobrý, myslím, že chci najít něco lepšího. So many possibilities. Ale žádný Siphon Soul, protože jenom 5 many. Jo, to je docela dobrá možnost. Dobrá, uznávám. Myslím, že si tady mohl nalízat karty, že jo? Tady to plus 3. Tady to dohromady může zabít toho Gianta. Což bych pravděpodobně měl, protože potom může skopírat jeho staty. S tím Faceless Shamblerem. Že si asi líznu nejdřív. Okej. Okay. Tak, tady to vypadá jako, že v 10. kole to půjde s Jade Blossomem a s Jade Idlem. Lízněme to dvě karty, vytvoří to dva golemy. Takže tady to hraju v dalším kole a to je úplně perfektní. Jo, 3 karty pro mě, 2 miliony, docela fajn. To vypadá úplně špatně. Kdyby zahrál Sylvanas, tak to zase tak není špatný. Tady to se s ním dokáže poprat. To když jsem by byl špatný, jo, no. A nad tím by asi tak dlouho nepřemýšlel, popravdě. Bra. Myslím, že je čas tady vyvolat bombu. Co to je? Nic? Počkej, ten čarobek tam dej. Aha, krystal. Okay. Tolik možností, jedna z nich je League of Legends, další je Heroes of Storm, proč neodinstalovat tady tu hru a jít hrát něco jiného? Tolik možností, úplně to vidím v té mysli toho Warlocka. Okej. Okay. Dobrá. To by mohlo být dokonce lepší než aukcionér. Jo no, hlavně když mám Raven Idle. Tady to vypadá docela fajn, lepší než ty ostatní dvě. Okej, okay. Asi nezabere, tady to je docela dobrý. Jej, teď se probere a Twisting Nether. Schválně. To by byl dobrý rip. A, poslední vteřina. Aha, ne, je to dobrý. Je to čistý odinstall. GG! Dobrá, a teď se podíváme na někoho, kdo hraje tady tu hru. Není to náhodou ten samej maník? Ne, dobrý, už jsem myslel. Dobrá, budeme předpokládat, že každý Warlock v metě je teďko Nereno Warlock, že? Protože zabíjí ty piráty. Že si ani nebudu nechat swipe, nechám si jenom ten Jade Idle. Třeba rozjedeme velice rychle na začátku ty Jade Golemy a bude to fajn. To by mohl být extrémně rychlej start. A nevím, jestli to je dobrý. To by možná, že bylo lepší innervatenout. Tady to bych asi coinul v dalším kole, potom bych měl 4 many. Tak nech tady to innervatenout v tady tom kole, potom bych v dalším kole měl 3 many a neměl bych co dělat. Taky prken. OK. Já mu můžu tady to coinout a innervatenout v dalším kole. Potom budu mít v tom následujícím kole 5 many pro toho Jade Blossoma. Spousta možností. Nebo pro Azur Drakea, že jo.
OK. Tohle vypadá docela fajn, nejhorší co se může stát, tak je in-game boss a 4-4 je proti němu celkem fajn. No, po případě si tapne. Výhodná nabídka, ej, karta za dva životy. Já bych dostal jinou kartu za dvě many, jak tady to bych mohl zahrát a bylo by to pravděpodobně lepší. OK. Pořád dobrý. A hlavně nesmím si zase tuhle zahrát, protože už jsem jednu zahrál, takže tady to bude zase zamícháno. Na to nesmím zapomenout, to je důležitý. Chci radši sním koláč, abych na to nezapomněl. Tak. Jak zabijeme tady to? Tady to dělá 4 damage. Tady přesto vytáhneme další a uděláme do něj další 4 damage. Asi ne, já si myslím, že si tady to nechám pro Fenderla nebo Aukcionera. Tady to asi bych mohl do něj zautočit, tady tím udělat Jade Golema. Já myslím, že ten Azodrek není tak podstatný. Ten je tam spíš jenom, abych se dostal rychlejc k tomu, co budu potřebovat. To jsou Jade Golemové. Dobrá. Swipe nebo vrat, tady to ruší. Zkusíme najít. Mark of Nature taky funguje. Mark of Nature, potom Jade Blossom. Nebo si jíznou tři karty a nedělat nic. Já si tohle. Tak, trochu mě to staví do té špatné situace, kde čekám na to deck, ale třeba to tempo je dostatečně dobrý, abych to spravedlnil. Hellfire by byla asi nejlepší odpověď na tady to. A nejlepší karta pro mě teda je Aukcionér v této situaci. Jade Spirit, jasně. Pořád to OK situace, teď mě to dostalo teda, nebo aspoň jednoho mírného miniona to dostalo z oblasti Hellfireu. Ale pořád bych potřeboval nějaký design karet. To je dobrý. Ignorujeme to, jdeme face. Jsem si celkem jistý, že tady to je lítl na poli. Tady to je 14, tady to je 17, tady to je 18. Jo, to je lítl. A vypadá to, že si chce tapnout, aby našel Rena nebo Shadowflame. Hellfire? Hellfire by fungoval. Částečně. Power overwhelming? OK. Faceless ho zachraňuje. Šestka, jo. Behold. Tak jo, to fajně, že nemá Arena. 20 karet, to jsem nějak málo nalízal. RIP. Vidíš to. Tak schválně, jak moc dobrý jsou 7 sedmičky za jednu manu? Schválně.
Konec kola. Takže pokud moje teorie to, že je dobrý to zamíchat v okamžiku, kdy tam máte 6-6 kus tajtin, je dobrý, tak by tady to, na tady to neměl odpověď. Sakra. Dobrá. Oh, okej. To ještě půjde? Hoho, ještě jedem. Dobrý. Easy game, akorát dobrý aukcionér z vršku, ty a už to tam sypeme. Tady to je ten nejhorší pocit pro soupeře, tyjo, který vůbec může být proti tady tomu balíku. Znám moc dobře. Další jako je podobný je Fendrel do Nuriše a potom ještě do dalších karet, který mají choose v textu. Okay. To není to nejhorší, co se mohlo stát. Tapnout nakonec. Tak se pozná správný hráč. Oh baby. Oh baby. 8-8. 9-9. Čas ho pozdravit. Jo, počkej, well played. Jo, máš pravdu, druide. To jsem měl na mysli. A lítle a poli. Pořád má ještě ten Kazaku v Potion, popravdě. Pokud je to polymorf všechno, nebo 6 damage do všeho, tak... Jako pořád ještě to řeší pár věcí. 8 damage. Dobrá. 9, 12, 18, pořád žádný little. A lízní dvě karty. Ho, ta je dobrá. Ho, to je tak... to je taky dobrá, okej. Okay. Face. A vůbec, hrajem tohle vlastně. Protože mám aukcionéra na poli. A vůbec, hrajem tohle. Tak jenom bych to breknul naší Living Roots. Tak se možná odstřelím. A možná taky odstřelím toho Warlocka. Yeah. Rank 11. Tak jo, myslím, že na tady to je úplně krásně vidět, že tady ten balík poraží ty kontrol balíky, protože dokáže narampit rychlejc a potom si rychlejc najít svůj win condition, jestli bych to tak mohl nazvat, kde teda stupňujete golemy a golemové teda jsou extrémně špatně potom odstranitelný. A teďkon, pravděpodobně, se podíváme na ten agro matchup. Budeme předpokládat, že to je agro, nechám si swipe. OK. Je taková standardně docela OK. Anti-agro ruka. Jo, to je docela perfektní. Jako vratem se nic neskazí. Zabít to 3-2, zabít to 1-1, já si líznu kartu. Schválně. Hej, Rogu. Máš piráty v balíku? Ne, má... Wow, OK. Má Jane Golemy. V tom případě tady to asi nebudu tak moc potřebovat. Tady to lepší. OK. Otázka je, jestli to tam chci jedno kolo nechat. Žádný respekt. A co dál teďko? Equipneš si na Gary a uděláš jeden damage do obliče? Ha! A sakra, okej, okay, potrestám. Dobrá, swipe je docela fajn. Sice nízne dvě karty jemu, ale...
Proč ne? Ideál by byl v 7. kole Brenna Jade Spirit, v 8. kole Aukcionéra Vrat. Ale asi to nebude úplný ideál. No možná, že jo? Možná, že bych to měl zahrát v tajtom kole. Když to nějak extra nedává smysl. Co bych si potřeboval to breknout, abych tady to ospravedlnil? To je jedno, tady to stejně ho dokáže zabít, že jo? OK. Chci si tady tím líznout dvě karty? Jasně. Já myslím, že tohle je docela v pohodě ještě. Tak dobrá, teorie nejlepšího scénáře. To je rozšpatný. OK, a já v dalším kule. Počkat, co je tohle? Evis? A sakra. Dobrá, v tomhle případě je to extrémně špatný. A tady to musím zamíchat do balíku. Tak jo, první možnost je Aya a on jí sapne, já jsem prohrál. Druhá možnost je Jade Spirit plus Feral Rage do tady toho frajera, nedávat mu coin do 6. kola. A moc se nedokáže zabít o tady to. To zní docela fajn. A ideálně v 9. kole zahrát tady to. Nebo pokud dostanou toho mamuta z vrchu. Tak to by mohlo být jaký celkem docela fajn alternativa. Jo. OK. Ani se v tom kole neudělal, ale... Proč ne? Jak tady to měl spell damage, ty? To by byla paráda. Jak na to? Tu. Víc backstepů. Víc fan of knife. Ten borec vážně hraje Miracle. Miracle Jade. Wow, face. Až tak. Tak jo. Ano. Já myslím, že tohle vypadá celkem v pohodě. Pokud se mu podaří tady to rozbít, jak to když tak můžu swipenout. Dobrá. To je těch removlů kolik má. A to hraje ještě k tomu Jady. Jak to funguje? Dej mi mamuta. To není mamut. Ale není to zase špatná karta. Jak se s tady tím vypořádáme? Tohle desem a potom tady ty dva se mezi sebou zabijou. Swipe mu face. Myslím, že v té situaci si nemůžu dovolit vzít další damage do obliče. S tím, jak to hraje, tak možná, že hraje i Cold Bloody. Třeba se od někud vyloupne Leroy Cold Blood, jo?
Tak jo. Oh, baby. Oh, hello there. Nebudu lhát, perfektní top deck. No i když mám tam ještě toho druhého, mám tam ještě potom Ancient of War, ty by byly taky docela perfektní. Nebudu lhát, jeden ze tří nejlepších perfektních top decků. Schválně. Teďka bude dlouhý přemýšlení. Proč se objevuje v džungli kočka v okamžiku, hele běž pryč. V okamžiku, kdy jdete vyloupnout krystal ze sochy. Hej kočko, kde seš? OK. O, je tam. Aha. Kdo na tohle zná odpověď? Ten rok pravděpodobně ne, ten rok pravděpodobně právě odinstaloval hru. OK, GG. Jej. OK, myslím, že tohle by mohlo být jako jasný předvedení. Tady ten balík je extrémně dobrý proti kontrol balíkům. Ale myslím, že není zas tak extrémně dobrý proti tomu agru, co je tady potom tady to zakřížkovaný. Jo. Takže bych řekl, že je to OK balík, rozhodně. Jeden z nejlepších kontrol balíku a donutí to soupeře odinstalovat hru, takže pokud chcete strávit nad hrama nějakých 20 minut plus, tak jako tady to je balík pro vás. Myslím, že to krásně nahrazuje Control Warriora, který byl asi tak před rokem aktuální, tak myslím, že tohle je co pro dobrýho. Dobrá, každopádně to by teda bylo všechno pro tady tu epizodu. Pokud se vám líbilo, můžete zanechat like, pokud chcete vidět víc, můžete odbírat, jinak nazdár!